i podepíš souhlas. A až o tom budeš přemýšlet, tak nezapomeň, že ten kanon má doma alespoň dvě malá kanonňátka. A další je na cestě. A jestli to tady nepodepíšeš, tak by ty malé kanonky mohly chudáčci hladově. It's 13 hours. A máma kanonka má únavový syndrom, nemůže pracovat. Chceš, abychom vyhráli, nebo nechceš? Stihnete to? Společenskou sebevraždu? Jak to chcete uhrát v pěti, co? No to si snad děláte srandu. Co to má být? To, na co vy nemáte kuráž.